21 zastupitelů Frenštátu pod Radhoštěm se sešlo na posledním zasedání v tomto volebním období. Tentokrát slavnostně ve velkém sálu Domu kultury. První část zasedání byla ještě pracovní. Takže návrh byl schválen. Leccos se podařilo, leccos se nepodařilo. Myslím, že některé směry některé či věci, které byly, tak se mohly dělat trošku jinak. Ale v zásadě jsme se pohnuli kupředu. Nemůžu říct, že všechno proběhlo vždycky v klidu, že na všem jsme se domluvili, ale v základě si myslím, že se udělala spousta věcí pro Frenštát, pro občany a doufejme, že v budoucnu se to ještě zlepší. Zastupitelé se během 4 let tohoto volebního období sešli na veřejném zasedání celkem 31krát. Já se na to dívám dobře. Byla jsem 2 volební období zatím. Myslím si, že to druhé právě teď to uplynulé, že bylo lepší, že se stihlo daleko víc práce udělat, že to bylo takové harmoničtější. Určitě zásluhou všech, kteří se na tom jako tady podíleli. Myslím si, že tyhle ty 4 roky se stihlo nejvíc udělat práce za celou dobu, kterou jsem zastupitelstvo, a to jsou 3 volební období po sobě. Myslím si, že především paní starostka může na to období vzpomínat s láskou, ale myslím si, že to není práce jenom paní starostky a jenom naše, ale je to práce všech zastupitelů, kteří se podíleli na rozvoji města. Do doby, než se sejde nové zastupitelstvo, jsou správou obce pověřeni dosavadní starostka s místostarostou. Sto let od vzniku samostatné republiky si připomněli ve Frenštátě pod Radhoštěm během slavnostní části posledního zasedání městského zastupitelstva v tomto volebním období. Zdeňka Leštišinová předala také cenu starostky Daliboru Norskému za celoživotní zásluhy na rozvoji města. Frenštátu jako městu, který mám hrozně rád a který je spojen se vším, co je mi vzácné a drahé, kde jsem prožil nádherné chvíle mládí i stáří a pořád je to dobře a myslím si, že jsou tady celkem dobrý lidi a přeju jim především zdraví, pohodu a další léta úspěšné činnosti. Za přínos v oblasti kultury si ocenění převzali 2 osobnosti folkloru. Radomír Golas, který stojí za pořádáním festivalu setkání cymbálových muzik Valašského království, a ředitelka frenštátských slavností Jana Šamánková. Město ocenilo také úspěšné sportovce, mezi nimi členy oddílu plavání. Plavecký oddíl má cirka 100 členů, z toho 14 je takových závodních na vyšší úrovni, kteří se pravidelně dostávají na mistrovství České republiky nebo pohár České republiky. Tito plavci nám dohromady v letní sezóně ze krajských přeborů přivezli 53 medailí a z mistrovství České republiky jsme získali 2 stříbrné medaile. Oceněny byly i oddíly sportovní gymnastiky a skoků na lyžích. Na prostranství před Domem kultury pak osobnosti města zasadili strom republiky. K té první lípě, která byla zasazena po první světové válce v roce 1919 na jaře, teď přibude památeční druhá lípa, která je vysazována u příležitosti z tého výročí vzniku samostatného československého státu. Je to i náš jakýsi příspěvek Frenštátu k oslavě tohoto výročí. První lípa zasazená k oslavě republiky stojí na Frenštátském náměstí od 4. května 1919. Jako úspěšnou hodnotí letní sezonu pracovnice Frenštátského turistického informačního centra a IČKO zabodovalo i v soutěži. Naše informační centrum navštívilo zhruba nějakých 17 000 návštěvníků. Musíme říct, že převážnou část tvořili čeští turisté, kteří se zajímali hlavně o vyhlídku na radniční věži, která také zaznamenala obrovskou návštěvnost. V létě se na vyhlídku nad městem vydalo denně v průměru 15 skupin návštěvníků. Ty, kteří projdou dveřmi informačního centra, od letošního roku eviduje elektronické počítadlo,
které zpřesnilo statistiku počtu zájemců o služby. Nejčastěji chodí během té letní sezóny opravdu pro typy, kam vyrazit u nás ve Frenštátě, co dělat jak s malými dětmi, nebo v případě deštivého počasí. Nabízeli jsme prohlídku vlastně naučné stezky Beskydské nebe, zvali jsme je na pustevny a snažili jsme se je udržet u nás přímo v centru. Frenštátské Ičko bylo letos úspěšné i v soutěži o informační centrum roku, kde bylo v rámci Moravskoslezského kraje vyhodnoceno jako druhé nejlepší. Pěkné na tom je to, že těch hlasů jsme dostali daleko víc než loni, bylo jich už přes 500 a tím si toho strašně vážíme, protože je to pro nás zpětná vazba. A moc hezké na tom je, že všechna tři Ička, která byla první v našem kraji, jsou vlastně z Beskyd, a to jsou Hukvády, My a Nový Čín. Kromě řady nových propagačních materiálů a suvenýrů tady nabízejí další novinku. Pro zájemce o vyhledávání informací nebo tisk vlastních dokumentů byl zakoupen nový počítač.